Máme 9 hodin a 7 minut, dobré dopoledne, naším hostem je Jan Mrázek, který je předsedou spolku Moravský speleologický klub. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste na konci roku se blízkli tím, že jste po kolika letech, vlastně po, de... Zhruba 6, letech. 6, po 6 letech, takže obrácená devítka, objevili takzvaný výroční dom v Moravském Krasu. Proč jste tomu nově odhalenému prostoru dali zrovna takový název? V době, kdy probíhala tady ta pracovní akce 16. listopadu, tak se konala výroční schůze, to valná hromada. Vy jste pojmenovali a jeskyni podle schůze? A bylo to navíc okolností, protože v tu samou dobu jsme slavili 50 let od postavení základny. Takže proto výroční Takže dom. proto výroční dom, ano. V čem je ten objev tak unikátní, že ho byly na konci roku plné noviny? Unikátní, dá se říct, že tak velké prostory nebo takový rozsah prostor se v moravském krasu neobjeví úplně často. Přece jenom ta oblast je hodně proskoumaná a i když má veliký potenciál, tak řekněme stovky metrů prostor, to se podaří tak jednou za deset let třeba. Jak jste vytušili, že tam někde, kde vy si myslíte, že něco může být, něco je? Dá se to jenom předpokládat. Nikdy to člověk Nějaká intuice? na 100%, ale řekněme, jsou nějaké indicie, jako třeba tektonika, průván, sedimenty. Takže tady z těch se dá nějakým způsobem vyčíst, co tam je. Jsou do dneška nějaké indicie v moravském krasu, které tam zbyly, řekněme, po profesoru Absolonovi? Jak jsem říkal, je tady řada potenciálních objevů, ale je to odpracováno velkým způsobem. Takže dá se říct, že je to vykopané, je to prostě odpracované. Mě jenom zajímá, když vy se pohybujete, řekněme, že zpátky ten rok 2013 té oblasti a teď ta intuice a nějaké vaše speleologické zkušenosti vám říkají tak třeba tady a jiný řekne, ale hele, co kdyby to bylo třeba o 200 metrů dál, nebo jak nacházíte ten průsečík? Je to kompromis, protože skupina má samozřejmě řadu členů, Každý má na to nějaký svůj názor a musíme dojít ke kompromisu, kde se budeme soustředit, protože práci provádíme ve volném čase. Takže ano, to musíme, dodejme, že vy jste amatérští z tak. aniž a my, by tady my jsme, existoval nějaký profesionální. Nejsme placení. Ne? My jsme se řadu let soustředili na jiná místa, která byla blokována závaly a je to poměrně nebezpečné, takže jsme se rozhodli teda jít jiným směrem a vyplatilo se to. Jaký byl ten okamžik, kdy jste vstoupili nebo vlezli po břiše, Do toho po domu bříše. nebo pobřiše? Po to bylo po bříše, protože to začíná plazivkou. Ten dom je až za nějakými 4 metry plazení. A bylo to samozřejmě euforie. Byl to úžasný okamžik. Protože Jsi tam člověk... zapálíte třeba vítězný doutník? No věskyně asi ne. Nahoře se potom slaví, <laughs> věskyně ne. Ale byl to krásný okamžik určitě. Jaké další kroky musíte bezprostředně po tom objevu udělat? Zanést to do map, oznámit to asi chráněné krajinné oblasti určitě, nebo ještě někam výš? Přesně tak. Jeskyně jsou ze zákona chráněny a máme k tomu průzkumu řadu podmínek, takže jednou z nich je ohlášení objevu. A druhý základ je mapa, protože bez mapy se nedá pokračovat v práci a objevovat jeskyně bez mapy taky nelze. Jak je tenhle výroční dom hluboko? Nějakých 50 až 60 metrů pod povrchem. I když jeho část on není horizontální úplně, tak část se blíží k povrchu. Dá se říct, že v jednom místě by tam mohlo zbývat takových 20 metrů k povrchu. Jan Mrázek, amatérský speleolog, původním povoláním, nebo tedy hlavním povoláním geolog, vedle toho dělá ještě amatérský jeskynáře. Je to, je to dobré sousloví amatérský jeskynář? Nedelvalvuje to trochu to, co umíte? Teď jste to přesně trefil. Díky. Na, na to slovo jsme trošku, trošku alergičtí možná, protože v dnešní době profesionální jeskynář neexistuje, dá se říct. Takže to slovo amatérský není úplně na místě. Řada lidí, kteří se tomu věnují opravdu poctivě, tak by se dali označit za profesionály, protože tomu zkrátka rozumí hmm. a věnují tomu velkou část života. Takže jenom ten rozdíl mezi tím amatérem a tím neexistujícím profesionálem je v tom, že vy tomu nemůžete dát tolik času, kolik byste chtěli, protože se ještě něčím živíte vedle. Přesně tak, my jsme za to placeni. Takže neexistuje jeskynář, který by přišel ráno do práce jako speleolog, tam plnil nějaké úkoly a večer zase odešel. Nejvíce tomu blíží asi zaměstnání prováděná v, v, rámci jeskyní nebo zprávy jeskyní České republiky, kde je pár lidí, kteří se věnují nějaké, ochraně dokumentaci a podobně, ale nejsou primárně placení za průzkum. Vraťme se ještě do těch okamžiků, kdy jste se tou úzkou chodbou po břiše blížili a plížili k tomu, čemu jste potom začali říkat výroční dom. Jaké hlavní překážky jste museli zdolávat? v první řadě to byla chodba, která byla z velké části uspaná sedimenty, takže jsme se prokopávali Nějakou dobu skrz ty sedimenty, a ve finále, když se u stropu otevřel otvor a věděli jsme, že už tam něco bude, tak jsme museli akorát řešit pár balvanů, protože to přešlo vlastně do závalu. Je to blokový zával. Takže za těmi kameny už bylo vidět potom do temnoty a už jsme věděli, že něco tam bude. A čím ty balvany nebo ten zával odstraňujete? Nejčastěji pajsry, kladiva, sekáče a případně nějaké mikrotrhací práce. Takže je i nějaká taková. Trhavina, bezpečná, šetrná, která vám tady bezpečná, pomůže. Bezpečná jsou to vlastně jenom nastřelovací patrony, takže je to, je to bezpečné, používá to i záchranka. A když jste tam vstoupili do toho domu a posvítili jste si, co první jste viděli? Viděli jsme suťový svah, který stoupal někam nahoru a vůbec jsme netušili, kam to vlastně dál může jít. Něco takového jsme nečekali. Takže to nebyl nějaký takový romantický obrázek, který známe z filmů, že krásně nasvícené krápníky od stropu dolů. To ne, ze z nahoru. To ne, spíš to připomíná, třeba v Kateřinské jeskyni, která je přístupná, tak na jejím konci se mluví o takzvaném dantově pekle, což je obrovský zával, který tu jeskyni vlastně blokuje směrem dál k punkevním jeskyním. Takže my jsme viděli zával, bylo vidět, že to je poměrně čerstvé, to řícení, takže spíš to evokuje takový pocit nebezpečí lehce. Budete se tam ještě vracet a budete zkoumat, kam se dá jít dál, nebo výš, nebo níž? Budeme se tam určitě vracet, protože všechny prostory ještě nejsou zdokumentovány, nejsou zaneseny do map. Vlastně nějakých 14 dní nebo 3 týdny po objevu toho domu, tak se kolegové ještě dostali o 30 metrů dál do takové příčné pukliny, takže je tam ještě část prostor, který někam vedou a ty ještě čekají na zmapování. A to celou cestu, kdy se blížíte k tomu objevu, tak máte zapnuté nějaké kamery na helmě, nebo jak si to průběžně dokumentujete? Ne, dokumentuje se k průběžně klasickým digitálním foťákem do tohoto prostředí. A mapování to už dneska probíhá uh, laserovými dálkoměry, kde je integrovaný modul na měření sklonů i délky, Takže pokrok tady nějaký je. Od dob absolutně určitě. Přesně tak. Kdo si párkrát projde nějaká místa v Moravském krasu, panem tak si všimne třeba toho, že tam nikde neteče potok. To znamená, že veškerá voda je podzemní? Voda je hlavně v podzemí, protože ten masiv je hluboce zkrasovělý, takže povrch krasu připomíná lehce poušť nebo takové oblasti ve středomoří. Zkrasovělý povrch, to znamená, je to, to je místo, které je tvořeno zejména vápencem, nebo tedy jedině vápencem. Podmínkou celé té oblasti, nebo toho, aby tam byly jeskyně, tak jsou krasovějící horniny, v tomto případě vápence, devonského stáří. Kdy se objevilo v českém jazyce poprvé to slovo kras? A kdo hmm. ho sem vnesl? Bylo to v 19. století a přinesl ho profesor Procházka, ještě před Absolonem, žilo se, takže to, to slovo původně slovinské podle té oblasti Kras, tak přešlo do moravského Krasu. A potom profesor Absolon, který byl velkým propagátorem speleologie a také vášnivým fotografem, tak vlastně spopularizoval celou tuhletu činnost. To bylo to, proč jste vy se rozhodl, že se stanete speleologem? Byla to určitě jedna z věcí, která mě k tomu přivedla, protože jeho knihu Moravský kras, která má dva díly, ale ten první, to je taková Bible jeskynáře, tak to se mi dostalo do rukou někdy, tuším, ve 12, ve 13 letech. Tak tam jsem na to poprvé narazil. Potom později, v 16, 17, jsem měl poprvé do jeskyní, tak klukovsky na černo. No a potom to přešlo spíš v takovou tu Profesionální. Co si mám pod tím představit, <laughs> že jste byl klukovský na Černověskí? Už je to asi promlčené, ne? Pokud je to se... promlčené, takže se o tom dá určitě mluvit. Zkrátka, s partou kamarádů jsme se rozhodli, že se někam podíváme, protože jsme chtěli taky vědět, co se skrývá za těmi chodníčky a za těmi osvětlenými částmi jeskyně. Takže jsme se vydali do, teď už můžu říct, do Evoříčka a mm. tam jsme prolezli, co se dalo. Mysleli jste nějak tehdy na zadní kolečka? Měli jste nějaké jištění, nějaký. Nebo věděl někdo na povrchu o tom, že tam někde jste? Věděli o nás. Takže... Věděli o vás. To, to, takže to... aspoň to základní jeskinářské pravidlo ano. jste dodrželi. Je potřeba se vždycky nahlásit, aby na povrchu byla hlídka. A to děláte i teď, když se pohybujete pod podzemí v Moravském krasu, tak uh, i když jste, ano, amatéři, ale jste profesionálové, v tom smyslu, že to umíte, tak uh, ta základní jeskňářská pravidla dodržovat je víc než záhodno. Určitě. To znamená, Nejaké... někdo o vás musí vidět, čím víc lidí o vás ví, tím lépe. Co dál? musíme se nahlásit, to znamená zapíšeme se do knihy, která je na základně a dáme vědět někomu z členů nebo někomu z okolí, aby v případě, že nevídeme ze jeskyně do určité hodiny, řekněme, ověřil, co se děje a v extrémním případě by se potom musela volat záchranná služba. Co je takové hlavní riziko v moravském krasu? Je to právě ta voda, která není na povrchu, ale v podzemí a může měnit tedy z úroveň hladiny i nevypočítatelně? Je to voda. Vlastně velká většina těch tragických úmrtí se odehrála ve spojitosti s vodou. Ať už to bylo v amatérské jeskyni, kde zahynuli dva jeskynáři při obrovské povodní, nebo v průzkumu v sifonu, tak vždycky to bylo ve spojitosti s vodou. A kde se tam ta voda bere? Vlastně severní část, když se teď omezím jenom tady na tuto oblast, severní část Moravského krasu, Proteká, řeka Punkva, ta vzniká ale v podzemí, takže ze dvou stran, ze sloupu, sloupský potok a z Holštejna bílá voda, tečou do podzemí, v ponor, do ponoru a té vody je v podzemí poměrně hodně, i když se to nezdá. A když přijde nějaká blesková povodeň nebo na povrchu hodně zaprší, tak v podzemí se to projeví docela rychle, protože je tam samozřejmě omezený prostor a někdy může nastoupat tak rychle, že zkrátka uzavře jeskynářům cestu. Říká se, kde je voda, tam je i život. Je život v moravském krasu pod zemí? Je tam života spousta. Už profesor Absolon tam zkoumal různé chvostoskoky a, a hmm. další živočichy, troglobionty, kteří jsou slepí nebo bezbarví a podobně, ale většina toho života je tam spláchla z povrchu. To znamená, větší voda vezme sebou třeba pstruhy, raky a, a žáby a to tam potom nacházíme taky. Je nějaký živočich, který žije speciálně a jenom v jeskyních moravského krasu a vůbec nechodí ven? To jsou právě takový ti no, mikroživočichové, hmm. které úplně neznáme, ale pohybují se tam. A Matmacara, ta jeskyní ho tam nenajdeme? Ten tam není, ten, ten je ten ten vázaný hlavně na ty slovinské jeskyně známe. Jaké základní vlastnosti musí speleolog mít jenom rázku? Určitě nějakou fyzickou zdatnost pro pohyb v jeskyních, obecně třeba jako hrolesci, je to taková podobná profese, ale chce nějakou psychickou odolnost taky. Protože pohyb podzemí, pod mně, pod vlhko, úzké prostory, tak to spoustě lidí nedělá dobře. A je to i spousta různých znalostí. Někdo se tam třeba věnuje elektrotechnice, se strojuje nějaké přístroje na vytýčování, mapování. Někdo se věnuje zase spíš té sportovní stránce. Takže... A takové ty jevy, jako obava z uzavřených prostor, anebo zase obava z velkého prostoru, to se dá odstínit předem, než někoho pustíte mezi sebe, anebo se to může objevit i vlastně během speleologické praxe? Může se to objevit až tam. Pokud je to běžný návštěvník, tak stalo se v řadě případů na exkurzích, že zkrátka ten člověk projevil nějakou nepohodu nebo, nebo paniku, takže musel být vyveden z jeskyně. Takže bohužel na povrchu se to zjistit nedá. No. Když vy jako speleolog bádáte a hledáte, co je ještě po tou zemí nového, takže nejdete po té zmapované trase, nebo neplazíte se, a dostanete se najednou do nějakého úzkého prostoru, a i vy, zkušený speleolog, najednou zjišťujete, že nemůžete ani tam, ani zpátky, ani doleva, ani doprava. Jak zachovat chladnou hlavu? Do téhle pozice by se člověk nikdy neměl dostat. Tak to je základ. Takže... Pokud už je něco takhle úzkého, tak je dobré les tam po nohách, aby člověk měl vždycky cestu k návratu a aspoň ty ruce, aby ho třeba kolegové mohli na laně vytáhnout. Takže zachovávat určitou opatrnost při tom pohybu. Byl jste někdy vyloženě v úzkých, teď doslova a do písmene? Byl jsem v úzkých, ale naštěstí to bylo vždycky řešitelné. Je. Zůstal jsem tam nějak dlouho. Ta komunikace mezi vámi je tedy zejména vysílačkou, pokud tam funguje podzemí? Vysílačky používáme při některých akcích. Jinak člověk samozřejmě do jeskyně nemůže jít nikdy sám, takže minimálně je dvojce, lepší trojce a vzájemně si pomáhat. A existuje něco jako spelologická záchranka? Spelologická záchranka tady existuje, má několik stanic po České republice a je součástí integrovaného záchranného systému, takže když se zavolají hasiči při nějaké události, tak automaticky se kontaktuje potom i sporologická záchranka, protože to prostředí má svoje specifika a obvykle sporologická záchranná služba spolupracuje s hasiči a cvičí společně právě pro tyto případy. Co je na tom zábavného být speleologem? Je to asi touha objevovat. Dneska už těch nezmapovaných míst na povrchu je minimum. Takže nějakým způsobem se realizovat v tomhle je potřeba se zaměřit na podzemí, no. Nebo na vesmír. <laughs> Co si myslíte, že můžete v moravském krasu ještě objevit? Moravský kras má ještě velký potenciál, přestože to největší gro, amatérská jeskyně nebo systém rudice, byčí skála by vyřešený, tak těch dílčích věcí, které jsou zajímavé a můžou to být stovky metrů chodeb i kilometry, tak ty tam pořád čekají na objevení, tomu pevně věřím. A k čemu je to dobré něco takového objevit, když se tam potom stejně nesmí? Rozšíří to poznatky, Protože řada eskyní má, nějaký má nějakou informační hodnotu. Největší hodnota jejich spočívá v sedimentech. V těch jsou uloženy informace o tom, co se v minulosti dělo, na povrchu i v podzemí. Takže, co zajímavého jste se třeba dozvěděl o té oblasti, které dnes říkáme Moravský kras a její historii? Může to být třeba střídání do ledových, meziledových, protože z této doby tam je hodně sedimentů. Hodnota té jeskyně nespočívá v metrech. Jsou jeskyně, které mají stovky kilometrů, třeba na Ukrajině optimistická, nebo nějaké jiné ve světě. A ty informace, které můžete vyčíst ze sedimentu, ty se vážou jenom na několik lokalit. Takže i lokalita, která má třeba pár desítek metrů, tak ve finále může mít větší hodnotu, protože se tam dají najít třeba pozůstatky neandrtálců nebo nějaké, nějaké štípané nástroje a podobně. Je tam v sedimentech záznam třeba na základě pílů nebo dalších kosterních pozůstatků o tom, co se tam dělo v minulosti už za přítomnosti člověka. Někteří posluchači se k tomu objevu vracejí a ptají se, jak vám pomáhá v těch indikacích, že by pod tou zemí mohlo něco být proudění vzduchu. To je jeden z hlavních indikátorů toho, že tam něco je, protože proudění vzduchu vzniká v nějaké nerovnováze, když je na povrchu teplo, tak ten chladný vzduch teče spodním vchodem ven, v zimě zase naopak. Takže proudění indikuje to, že jsou tam nějaké prostory. Nikdy to neznamená to, že ty prostory budou velké a průlezné, to nemusí být zajiš zajištěno, ale průvan byl vždycky jedním z takových hlavních vodítek k objevům. Hmm. A jak vy víte, že ten průvan na výstupu je ten průvan, který byl na vstupu, jestli mi rozumíte? To nevíme. To Zrovna v případě sondy pod jedničkou, kde se uskutečnil tady ten objev, tak těch komunikací s povrchem je několik. Takže najít ten správný proud vzduchu, to je velice obtížné a doteď to není úplně objasněno, jak to tam probíhá. Vědělo se to, že jsou tam vlastně nějaká místa v té vyšší části masivu, kde vystupuje proud páry v zimě. Takže to byly velké ventaroly a ten objem vzduchu se samozřejmě do té jeskyně musí i nasát. Takže někde v okolí musely být i ty spodní vchody. A my jsme jeden z nich teďka našli. Pomáháte si nějakými umělými látkami, které by vám detekovaly, že je to ten samý vzduch na výstupu i na vstupu? Dala by se použít dýmovnice nebo nějaký studený kouř. V extrémním případě, což se v minulosti dělo, tak použili Merkaptan, což je látka, kterou se obarvuje plyn, běžně zemní plyn, který používáme do sporáku. Ale nebylo to v tomhle případě nutné. Když bychom si ještě řekli e, něco k vašemu vybavení, e, co je takové klíčové pro speleologa? Co musí mít nutně? Bez čeho by se tam nikdy nešel? Základ je světlo. Základ je světlo. Takže kvalitní světlo, jištěné, takže aby měl člověk i záložní zdroj světla, kdyby to hlavní selhalo. A potom takové doplňky, to znamená overal, rukavice, pevnou obuv a a nervy. Posluchač Radim se vrací k té pasáži, kdy jste mluvil o tom, kteří živočichové se objevují občas v jeskyních. A Radim by zajímalo, jestli takový spláchnutý pstruh, o kterém jste mluvil, je schopen déle v jeskyni přežívat. Má šanci tam přežít, protože spolu s ním se tam dostanou i nějaké ti chvostoskoci nebo, nebo další živočichové, které může požírat, ale potom už záleží, jestli ho taky nějaká povodeň vypláchne ven, Konkrétně v Moravském krasu, tak jestli zase vyplave z punkevních jeskyní na povrch. Když by se někdo chtěl stát takovým rekreačním speleologem, máte to rád? Rekreační speleolog? Když vám tam no, někdo leze? <laughs> když tam někdo leze na černo, tak to určitě nikdo rád neuvidí ze skýňářů, hmm. ale ideální je spojit se s nějakou skupinou, která je poblíž a myslím si, že není určitě problém se do jeskyně podívat na pracovní akci nebo na nějakou exkurzi. A... Co byste doporučil třeba u vás v Moravském krasu? Doporušel. Aby vám to nepřidělalo práci zase. <laughs> tak pokud nás někdo kontaktuje, tak ho určitě rádi vezmeme na nějakou exkurzi a tam pozná, jestli se mu pohyb pod zemí líbí a případně přejde nějakou pracovní akci a uvidí, jestli ho to bude bavit nebo ne. A vy si ho nějak proklepnete dopředu, třeba i zdravotně a tak? Určitě. Ne zdravotně, ale při té samotné akci vyhodnotíme, jestli na to ten člověk má nebo ne. Jeden z posluchačů se vrací k profesoru Absolonovi, který jak známo používal taky služby senzibilů. Co tomu říkáte vy dnes? V roce, co je za rok? 2020? Používají se ty metody dodnes, kde kdo jim věří. Já osobně jsem skeptik, protože tak vy jste jsem geolog, tak asi... geolog takže raději geofyziku a nějaké exaktní metody. Ale používal se to, vznikla v minulosti řada map právě za Absolona který indikovali podzemní prostory a oni se ku podivu až tak nemilili, ale oni měli samozřejmě i nějaké poznatky o tom povrchu, o topografii a tušili, jak by to asi mohlo vypadat. Takže navázali to i na tohle, ale je fakt, že ty mapy mnohdy zapadly. No, takže možná to nějaký význam má, ale velký bych tomu nepřikládal. Jak si mám představit toho Senzibela z Absolonovy éry? To byl... Ten, kterému dnes říkáme normální proutkář? Chodil s tou virgulí? tak. Mohl to být proutek z nějakého stromu nebo pružina, drátky a podobně. A ten se procházel po povrchu a zkoušel, jestli to nějakým způsobem zareaguje a zanášel do map. Vím, že jste exaktní člověk, jste geolog, používáte jiné metody, ale zkusil jste to někdy s tou virgulí? Zkusil jsem. Ne virgulí klasickou, ale proutek. Uřízl jsem si klasickou lízku. A je fakt, že to v ruce funguje, on reaguje, akorát bych si netroufl na nějakou interpretaci. To, jak je to hluboko, nebo jak hmm. je to velký, jak to probíhá, takže to, to, ne. Jeden z posluchačů se ptá, podle čeho se rozhoduje, jestli se ten, který objev, tedy jako ve vašem případě výroční dům, dom, z přístupní veřejnosti. Tahle prostora konkrétně ne, protože ten přístup do ní je velice složitý a navíc, jak je zřejmé z těch fotek a, a z dokumentace, tak je to řícená prostora, je tam určitě nebezpečí, takže u tohoto se neuvažuje o zpřístupnění. Takže bezpečnostní parametry to je základní. Je a ochrana přírody? Ochrana přírody taky, protože není určitě v zájmu ochrany krasu aby tou jeskyní proudili stovky návštěvníků a nějakým způsobem to poškozovali. Které místo v moravském krasu máte úplně nejradši jako speleolog? Nejradši Holstein. základnu, protože tam působíme dlouhodobě a tam to má pro nás asi největší význam. Jak vypadá vaše základna? Je to chata? pracovní chata, kde je uskladněno nářadí, dá se tam přespat, uvařit si něco k jídlu. No a jak no. se vy, kteří jste speleologi, nemáte rádi to adjektivum amatérští, protože nejsou tady žádní profesionální. Jak vy se domlouváte, kdy kam půjdete? Podle pracovní doby nebo máte dny v týdnu? Máme nastaveno jednou v měsíci oficiální pracovní akci. Kromě toho se domluvíme individuálně podle toho, jak kdo má čas, protože řada z nás má různé pracovní povinnosti nebo rodinné povinnosti, ale sejdeme se zhruba tak dvakrát do měsíce, aby jsme něco udělali. Takže máte na Facebooku někde nebo někde skupinu Taky. takovou? Na Facebooku samozřejmě fungujeme, domluváme se přes Messengery a sociální sítě, to funguje. Jenom rázku děkuju a blahopřeju zpětně k tomu objevu. Mějte děkuju, se děkuju moc naschledanou. Naschledanou.